Jak už jsme se bavili, že je To je složitá otázka. Úplně nevím, jak bych teďka reagoval. Ahoj, já vás všichni zdravím, moje jméno je Jakub Chomát a jsem jeden z českých instruktorů Wim Hof metody. Tady je moje žena Martina, ona se za chviličku představí. Společně provádíme lidi touhletou úžasnou metodou. Já jsem se setkal s Wim Hof metodou někdy v roce 2017 a po nějakých prvních svých osobních jako fuck-upech a ochutnávkách s touhletou metodou jsem si udělal i instruktorský kurz, takže za ten rok už jsem zvládnul provést několik stovek účastníků workshopu Wim Hof metody. A některý z nich jsem právě prováděl s mojí ženou Martinou. Martin. Já jsem Martina Chomátová a jsem lektorkou těhotenské jógy, mindfulness a zároveň velmi často se starám o naše tři děti. A napsala jsem dvě knížky pro děti Andromeda Alkamela a vyhrála jsem depresi o cestě z poprodních depresí. Dneska jsme tady proto, aby jsme se věnovali Wim Hof metodě a vybrali jsme si téma nejčastější chyby v rámci praktikování Wim Hof metody. A na začátku bych chtěla jenom říct, že to slovo chyba vlastně nevnímáme, že je to jako něco špatného, i když ten studijní systém nebo možná výchova nás navočkovali, že je to něco špatného, za co třeba býváme potrestání a co vnímáme nějak tak vnitřně, že to je vlastně něco, nějaký selhání. Ale my se tady chceme bavit o té chybě více v tom kontextu, že to je vlastně důležitý krok na cestě nějaký každodenní praxe čehokoliv, je úplně jedno čehokoliv, a ukážeme si na ty chyby nejčastější, který vnímáme okolo sebe a kterými jsme i třeba my prošli. A mě třeba osobně ty chyby nejvíc pomohly v té praxi a nejvíc mě naučily. Když se podívám úplně na to první téma, který bych chtěla zmínit, tak je to nějaké srovnávání se s druhými anebo poměřování, a to zejména co se týče zádrží v dechovém cvičení podle Vima, anebo co se týče výdrže ve studené vodě nebo v ledovém bazénku, anebo třeba nějaká teplota té vody nebo jezírka, kde se lidi koupou. Kubo, jak tohoto téma vnímáš? Je to pochopitelně jedna z těch častých aspektů, jak to na ty lidi bliká na těch sociálních médiích, takže když si člověk jako vyhledá na internetu Wim Hof metoda, tak vidí fotky a videa lidí, který prostě dneska jsem byl v zádrži, já nevím kolik minut, a byl jsem takhle ledový v vodě a selfiečka, jak tam hezky vypadáme. A já jsem měl taky jako etapu, kdy jsem vlastně jako vnímal tu metodu skrze to, je to o tom, jako kolik času vydržím prostě v té chladné vodě nebo takhle. Ale z mýho pohledu vlastně ty nejhezčí prožitky jako nutně nesouvisejí s tím, s těma zádržema. Je to nějaká zase z pohledu toho školského systému asi vzdělávání, kterým jsme prošli, tak prostě mít něčeho víc bývá lepší. A pokud to nejsou zrovna chyby v diktátu. Ale přirozeně ten školský systém nás zase jako hrotí k tomu, k těm výkonům a výkon rovná se jako lepší. A já teprve postupem času vlastně s aplikací Wim Hof metody na sobě jsem pozoroval, že kolikrát jako mám hezčí prožitek z té koupelé, pokud tam nejsem s hodinkama a vlastně jdu tam jako pocitově. Vlastně tam se jdu jako uvolnit a sklidnit. Nejdu tam zase honit nějaký další výkon, protože toho tou honbou za výkonem se jako trávíme i tak spoustu času. Takže pro mě ty krásné věci, které z aplikací Wim Hof metody přicházejí, a to je ta forma, jakou my se to snažíme předávat, je ta jako laskavost. To, že není to o čase, to, že prostě dneska se moje tělo cítí nějak a zítra se může cítit jinak a je důležitý se učit vlastně ho respektovat v těch podmínkách spíš než kolik dneska jako vydržím. A to samý pak jako s tou fotečkou, no. Určitě jako hezký mít fotku, že jsem překonal sám sebe. Já těch fotek mám na svém Instagramu a Facebooku spousta a ty myslím taky. Takže myslím, že to jako každý dělal a nebo dělá, nebo je to jako přirozený. Zároveň ale ty krásné prožitky a ty benefity toho, že prostě jsem schopen se zbavit stresu, jsem schopen si zlepšit kvalitu svého spánku, jsem schopen každý den, když si dávám chladnou sprchu, vlastně začínat den tím, že jsem překonal sám sebe, což je jako podle mě jako daleko zásadnější benefit, než to, jestli jsem dneska byl x nebo y minut prostě v zádrži, pokud je to o tom čase, pokud je to o tom, že sleduju a vnímám nebo využívám tu metodu k tomu, abych se jako rozvíjel tu všímavost, tak je to podle mě dobře zaměřená jako pozornost. Tak. Super, já s tím naprosto souhlasím a vnímám, že spoustu těch benefitů, který nám Wim Hof metoda přináší, vlastně nejdou měřit, nejdou nějak srovnávat člověk od člověka, protože máme každý úplně jiný
úplně jiný životní podmínky, jiný zkušenosti, jinou historii za sebou. Takže tohle, v tom je ta laskavost super, že si můžeme dopřát ten prožitek tak akorát. A vlastně ty zádrže a ta výdrž v té ledové vodě je každý den úplně jiná, takže se to vlastně vůbec nedá srovnávat. Další téma, na který bych se tě ráda zeptala, je... Teď nevím. Prostřed. Co si teda myslíš o tom, jak frčí Wim Hof metoda, jakým stylem frčí Wim Hof metoda na sociálních sítích a jak je potom interpretovaná dál? Jo, jo. Co se týče nějakých jako zachytávání se právě v ledu, selfiečka, už jsme se o tom trošku bavili. Přesně tak, je to, ta doba je výkonově orientovaná, zároveň jako je zajímavý pro nás i chemicky, co se děje v mozku, získávat ty lajky a palce nahoru. Takže nás to tam jako tahá, ta přirozenost je tímhletím směrem. Zároveň ale to, co, s čím se setkáváme na těch workshopech, je, že přicházejí lidi a ptají se, když se jich ptáme, jako proč jste tady, hele z YouTube nebo z Google, nebo prostě jsme to nenavnímali dobře a třeba ty dechové techniky bychom chtěli jako se naučit správně, když už se tomu věnujeme. Takže pro mě vnímám jako nějaký riziko, že když budu čistě podle YouTube, tak se můžu naučit nějaké jako špatné návyky toho dechu, můžu se dostat jako k nepříjemným zážitkům a tak. Takže já bych to bral jako rezervovaně a koukal na to, kde se inspiruju. Určitě jako Wim Hof má spousta videí, které jako natočil on sám. A zároveň rozdíl našeho přístupu, jak my učíme Wim Hof metodu, je samozřejmě spíš ta jako laskavost. To znamená, na internetu jsou k dispozici videa, které jsou hodně kolikrát taky jako mačosta, intenzivní dechání a valíme to zase přes ten výkon. A my dva se to snažíme samozřejmě jako o tom víc tam dávat tu laskavost, protože můj osobní prožitek je takovej, že vlastně ty nejhezčí jako zážitky s těma dechovýma technikama nebyly, když jsem to valil jako výkonově, ale bylo to spíš v momentě, kdy jsem to jako dělal jako ladně a dopřál jsem si jakoby ten klid. Jak to vnímáš ty? Super, já si myslím, že je bezva, že Wim Hof metoda má nějaké části, které jsou, dejme tomu, měřitelné a zachytitelné právě na fotografii a díky tomu se může takhle skvěle šířit, takže jestli to šíříte, tak děkujeme. A věřím, že i Wim je rád za to, že se ta metoda takhle šíří. A vlastně je to ku dobru k tomu, aby lidi začali obracet tu pozornost vnějšku dovnitř, což se při té Wim Hof metodě děje. A zároveň podporovali svoji stabilitu vnitřní, důvěru v sebe sama, sebelásku, imunitu samozřejmě, kterou taky potřebujeme. Takže určitě je dobře, že to má tyhle ty nějaké součástky, které jsou měřitelné a jsou možné je zachytit. Zároveň je tam to, o čem jsme se už bavili, ta pozvánka dovnitř, že to nejdůležitější a ty největší efekty se dějou s tím, když my přesuneme a čím dál víc častěji přesouváme pozornost i dovnitř, nejenom na ten svět kolem a neřešíme přesně ty palce, ale dokážeme si ty hezký pocit je už zařídit sami, bez toho, aniž by nám to někdo dopřával skrz ty sociální média nebo jakýkoliv další ujištění. Další téma, o který bych se chtěla podělit, je to, že Wim Hof metoda vlastně se skládá ze tří částí, ze tří pilířů, ale často bývá právě prezentována jenom s tím, s tou souvislostí toho otužování. Jak to vnímáš a co bys nám k tomu řekl? Kolik máme času? Ne, tak rozhodně, pokud máme mezi diváky ty, kteří jako nic moc nevědí o Wim Hof metodě, tak jenom v rychlosti popíšu ty tři pilíře. Bavíme se o vědomém vystavování chladu, bavíme se o pilíři práce s dechovými technikami a bavíme se o práce vlastně s myslí, s nastavením mysli a nějakým jako závazkem. A oni jsou samozřejmě propojení, to znamená není první, druhý, třetí, ale přesně jak říkáš, spousta lidí nějakým způsobem jako vnímá tu část jako dominantnější to otužování. Zároveň ty další dvě jako mají svoje jako velké benefity, ty dechové techniky. Vím, ukázal na několika studiích v laboratorních podmínkách, že díky těma dechovým a koncentračním technikám, to znamená, když propojím ty dva pilíře dechové techniky a práce s myslí, tak on je schopen ovlivňovat vlastně svoje buňky. Takže prostě i když je hodinu 20 ponořený jako pokrk v ledu, to znamená bez pohybu, tak i tak je schopný si generovat teplo. To teplo si rozvádět po celém jako těle, takže vlastně ta síla naší mysli a těch samotných koncentračních a dechových technik je jako obrovská. Jo. Zároveň ano, ten chlad je jakoby velmi, velmi jako taková dominantní část, která za mě dominuje na tom internetu, když někdo hlídá nebo hledá Wim Hof metodu. Ale není to ta jediná věc, je to fakt o orchestraci těch tří
pilířů a hraní si s tím jako vědomně. Tam ta vědomost, myslím, že je tam zásadní. Jo, super. Já to taky tak vnímám, že jsou určitě období v mém životě, kdy jsem třeba využívala jenom, dejme tomu, tu expozici chladu a uvolňování se v tom, zejména třeba v těhotenství, kdy vlastně to vymoho dýchání, bo ta dechová technika není doporučená, zejména kvůli těm zádržím. A určitě je možný praktikovat jakýkoliv jiný dechový cvičení a pracovat s dechem pro ten cíl uvolnění se, ať už v těhotenství, k porodu, nebo potom kdykoliv v rámci výzev rodičovství. Ale vlastně není, nebo ty speciální efekty, které přijdou díky té metodě, přicházejí tehdy, když vlastně my propojíme všechny tady ty tři pilíře, práci s myslí, práci s dechem a práci s tím chladem, tu expozici tomu chladu. Ještě mě napadla jako jedna věc, taky jedna celá kapitola sama o sobě, to bychom mohli udělat jako speciální video, je ta ženská cykličnost a aplikace Wim Hof metody, ale zároveň i my jako chlapi, jak jsme tak jako výkonově spíš jako nastavený, tak i tam je to jako vhodný, že se najít nějakou techniku, kterou se jako dozastavuju a zbavuju se vědomě toho stresu a zlepšuju si imunitu, to jako myslím, že velmi zásadní. Ne se jenom valit na ten výkon. No ještě jednu poslední věc, kterou bych u toho chtěl zmínit. Sám, když jsem začínal vlastně přecházet na vědomí otužování se, tak jsem měl momenty, kdy jsem tak jako zavrávoral a šla na mě taková ta rýmička. A v ten moment právě jsem třeba vysadil vystavování se chladu a naopak jsem jako nasadil, zintenzivnil jsem práci s tím dechem. A hezky jsem se vlastně takhle jako rozdejchal tou najíždějící rýmičkou, takže nech tohle i nějaký jako můj osobní příklad k tomu, že ten dech je fakt jako taky významný. Super. A i pro lidi, kteří prostě z nějakých závažných důvodů nemůžou se věnovat Wim Hof metodě a těm extrémním teplotním výkyvům, tak ten dech může být ta směrovka, kudy se jako vydat. Poslední takovou v uvozovkách chybou, kterou bych ráda zmínila, je právě ten přístup k tomu chladu. Lidi mají pocit, že teda rovnou se začnou jako vrhat do těch ledových kádí nebo vydržej dlouze v tom, nebo tak. Můžeš k tomu ještě něco dodat, prosím tě? To vědomí vystavování se chladu je takový jako pilíř, kde já mám potřebu jako podtrhnout to slovíčko vědomí a postupný. To jsou asi dvě zásadní komponenty, to znamená, na jedné straně máme ty sociální média, které to hecujou jako vydrž tam co nejdýl, jako v co nejstudnější. A na druhé straně pak máme jako lidi, kteří nějakým způsobem začínají, spíš jsou jako zimomřiví, jako já jsem byl, teplomilný, nejlíp mi je v sauně a na pláži. A tam v podstatě ten extrém jako vlastně nemusí vůbec zafungovat, že to pak jako nějakým způsobem integrují do svého života. Takže rozhodně za mě ta laskovost, která může být ukázaná tím, že prostě začínám pomaličku, chladnýma sprchama a to není tak, že hned jdu do studena, ale začínám nějakou teplou a teprve závěrem mojí komfortní teplí je jako chladná. Takže i proto je třeba vymá systém, že 20-denní výzvu chladných sprch, což podle mě je úplně super věc, jak se dostat do postupně a laskavě k tomu jako návyku nebo předělání si vůbec té zimomřivosti, ale akceptaci toho, že ten chlad ještě může být jako, nemusí být tak jako dramatický a nemusíme se všichni nořit do ledu, aby jsme byli jako zdraví. Jo, a není to z nuly na sto, že prostě dověděla jsem se o Wim Hof metodě, šup, jdu tady opnout do nějakého ledového bazénku. A já tady tu zkušenost mám třeba, že jsem si říkala, dobrý, už to jako dávám v pohodě, a vlastně jsem byla mnohem díl v té studené vodě, než co to moje tělo bylo jako vytrénované. A přijde mi úplně super prostě zase vrátit se jako klidně o x kroků zpátky a zase jet pomalu, jasně, tak tohle bylo moc. A jenom takhle se vlastně naučíme ty hranice a ty limity toho našeho těla, že vlídně a s tou trpělivostí poznáváme, co to naše tělo potřebuje teď a tady, protože to je každý den jiný. A nastolíme tady ten návyk pozvolna, spíš než tím, že jedu, protože jsem hustá a chci, aby to všichni viděli a tak dále. To je hezký příklad i toho, teď mi jako volala paní, která absolvovala ten workshop a vlastně nerespektovala svoje limity. A moc se nevěnovala té třetí fázi. My na těch workshopech, když učíme, že to vystavování chladu má nějaký tři postupné kroky a máme o tom i nějaký jako další videa, takže možný se kouknout na internetu. Ale ona to nerespektovala a pak měla takový jako nepříjemný jako třas potom, třeba 20 minut po
po tom bazénku. A sama přiznala, že se jako moc nepověnovala té třetí části, o které jsme jako se tam bavili, to jako znovu rozproudění toho tepla. A kolikrát lidi udělají tu chybu, že prostě takhle přijdou k nepříjemnému zážitku na začátku a pak přestanou jako úplně. Jo. Což je jako veliká škoda, protože ty největší benefity přicházejí s tou pravidelnou praxí, takže se mi moc líbí, jako, že sdílíš tu svoji osobní jako chybu, kdy a zároveň pokoru, že se pak teda vrátila k tomu a začala si jako postupnějc a vlídnějc sama jo. k sobě. A nebo jenom prostě nořit ruce, nohy, což jsou vlastně taky docela často problematický party v rámci toho vystavování se chladu. Tak jsme se podělili tady o nějaký základy, co se týče toho, co vnímáme jako v uvozovkách chyby, a kdyby vás zajímalo víc a chtěli byste Wim Hof metodu praktikovat laskavě, tak jsme natočili sérii videí, která se jmenuje právě Wim Hof metoda laskavě. Odkaz na to, jak můžete tady ty videa získat, jak se k tomu dostat, najdete tady pod videem a tímto vás můžeme pozvat ještě. Na osobní zážitek pořádáme workshop, základní workshop Wim Hof metody, což je jednodenní varianta, kde vás vlastně provedeme celým tím zážitkem, seznámíme vás detailně těmi jednotlivými pilíři, ale zejména si odnesete ten zážitek. Víc informací a aktuální termíny naleznete na webových stránkách martinachomatova.cz nebo jakubchomat.cz. Mějte se krásně, pěkný večer, dobré ráno, kdykoliv zrovna tohle video sledujete, ať jste zdraví a šťastní. Ahoj. Ahoj.